Dámy a pánové, potvrzuji, že jste splnili nejméně jednu z obligatorních podmínek vzniku členství, kterými jsou hrdinský čin nebo záchrana života, čestné jednání, významné vystoupení na obranu pravdy nebo slabší, nepřevěditelná odvaha a bojovnost, významné znalosti, dovednosti nebo schopnosti, nepřevěditelné předpoklady dalšího růstu a schopnosti být lojální a prospěšný řádu. Rytířským slibem před tímto shromážděním a mým pasováním je staletého historického zvyku v těchto místech s tisíciletou historií se dnes stanete rytíři a rytířkami řádu Zlatého legna. Váš rytířský stav a tím členství v řádu potrvá, dokud neporušíte od dnešního dne některou z následujících zásad rytířů řádu. A to usilovat o dobré jméno řádu, jeho členů i své vlastní. Jednat vždy odvážně, čestně, iniciativně, bránit a podporovat slabší. Nesvědčit křivě, podporovat a bránit pravdu. Zdokonalovat své tělo, ducha a dovednosti. Účastnit se aktivně činnosti své legie a shromáždění rytířů řádu. A udržovat aktivní spojení s centrem řádu. Prosím, abyste budoucí rytíři a rytířky poklekli na jedno koleno a složili slib. Takže prosím o pasování tady pana magistra Wagnera Vítězslava. Slibuji. Úžasné. Takže paní Alena Axmanová. Slibuji. Krásné. Takže dále máme pana Michala Novotného. Slibuji. Taky slibuje.